Tohle video o emocích ve vztahu k osvícení, o kterém jsem mluvila minule. A inspirovala mě k němu Romana, která mi nasdílela vlastně svůj prožitek ze včerejška, kdy propadla emocím. Vypadalo to jako, že všechno se dařilo a pak propadla emocím a dneska jí z toho není dobře. Dokonce i píchá v uchu. A znělo z toho takové jakoby zklamání a to, že vlastně si musí na sebe večer udělat čas, aby se to nějakým způsobem napravilo. Takže díky, Romano, za sdílení. A já jsem k emocím chtěla zase položit takovou otázku. Kdybyste se měli zeptat, co to vlastně jsou emoce. Zase, co vy si představujete pod tím, jaký tam máte koncept, pod tím, co jsou emoce. A co by to představovalo, kdyby to bylo tak, že vlastně nějak my tady jsme, existujeme a najednou přilítne nějaká emoce, ta se nás zmocní, zacloumuje, my si musíme tou emocí prostě nějakým způsobem projít a pak zase můžeme spokojeně žít dál. Znamenovalo by to, že bychom byli vlastně nějakou obětí těch emocí, že bychom vlastně museli být v nějakým neustálém očekávání a nastražení a být obětí toho, jestli na nás ta emoce nějakým způsobem vlítne nebo ne. Taky je zajímavý se zeptat, jestli si myslíme, že ty emoce jsou naše. Jestli máme nějakým způsobem přivlastněný. To znamená, že vlastně tam někde jsou a my s tím zase taky nemůžeme nic dělat a tím pádem, když se něco stane, tak musíme nějakým způsobem na to reagovat. Protože jsme třeba lehce se rozčílíme, lehce žárlíme, nebo lehce upadneme do smutku ze všeho, takže vlastně jako to je nějaká naše emoce. A tam taky nemáme na výběr prostě, než vlastně si ji prožít, protože je naše a je tam někde uložena. A teď co by to znamenalo, kdybyste si představili, že vlastně máme na výběr. Máme vždycky na výběr, že ty emoce nemusíme vůbec prožívat, ani nejsou naše. A zkuste si všimnout toho, co se děje, když prožíváte nějakou emoci. Protože emoce je vždycky spojená s myšlenkou. Nemůžeme mít emoci bez myšlenky. Vlastně vždycky, když prožíváme nějakou emoci, není to, že na nás čistá jasná padne, jako když na nás někdo foukne nějaký toxický prášek. Ale vlastně my si v tu chvilku přehráváme nějaké myšlenky, vyprávíme si nějaký příběh a z toho příběhu vlastně prožíváme nějaké ty emoce, které se k tomu vážou. Vlastně, teď, když jsem to takhle řekla, tak by to přijde docela vtipný, že my sami sobě vlastně něco jako převypravujeme a z toho se dojímáme a prožíváme u toho ty emoce. Je to vlastně tak, že my si opravdu ten život, to není, že nějaká jakákoliv věc, která se děje venku, nás jakýmkoliv způsobem může ovlivnit. Vlastně cokoliv, co se děje venku, tak se nás nikdy nedotýká. Dotkne se nás jenom to, co si vlastně o tom myslíme. A na základě toho, to, co si pak prožijeme, jaký ty emoce jsou s tím spojený. To znamená, může se stát nějaká věc a ta u každého může vyvolat různé emoce, anebo taky vůbec žádné nemusí. Takže teď, když si vezmeme, že jakákoliv situace nás nemůže ovlivnit, protože se děje mimo nás, záleží to, co si my o ní budeme vyprávět. To znamená, když prožíváte nějakou emoci, tak si vyprávíte nějaký příběh, buď to je srdcervnej, smutný o tom, jak něco nemáte, jak se něco stalo a teď jste z toho smutný, nebo jak někdo je na tom líp a vy ničeho nedosáhnete, takže teď musíte prožívat třeba emoci žádlivosti. Takže my ani nemusíme měnit ty myšlenky. My si můžeme uvědomit, že v tu chvilku si vyprávíme něco, co když nám ta emoce není příjemná, tak to není příjemný. A můžeme si to přestat vyprávět. A nebo můžeme udělat to, že tomu nemusíme věřit. Každá emoce je vlastně taková nabídka. A co se týče v souvislosti s tím osvícením, tak vlastně
je velice jednoduché vykročit z těch emocí, když víme kam. Protože je hrozně vtipný si říct, no neberte si věci osobně, pokud se ještě o sobě myslíte, že jste osoba. Ale je velice jednoduchý si nebrat, nebo hodně jednodušší si nebrat věci osobně, když víte, že ta osoba nejste. Tak pak to dává smysl, že si to nebudete brát osobně. Když si vzpomenete, připomenete na to, že jste ve skutečnosti jenom tím vědomím, nebo jenom, že jste ve skutečnosti vědomým láskou, samotným stvořením, tím obrovským nekonečným potenciálem klidu, kde už je všechno stvořený, kde se o nic nemusíte snažit. A pak tím pádem se přestanete identifikovat s tou malou osůbkou, která je nějakým způsobem omezená a teď má nějaký plán, protože něco chce, tak to chce dosáhnout, manipuluje, má tam nějaký úsilí a když se jí to nepovede, tak pak propadne emocím, protože se vlastně vzteká, že jí to nejde nebo se bojí. A vy tam vlastně vždycky máte takový krásný výběr, jestli tu emoci přijmu, protože žádná emoce není naše, je to pozvánka. Každý z nás může být citlivý na nějakou jinou emoci, vzhledem k tomu, co jsme tady prožili, tak okolo někoho jde nabídka. Jakoby frekvence, to můžete brát i vlnu, co se týče i sound terapie, tak mi to dává perfektní smysl. Hraje kolem něco, rezonuje kolem něco, vibruje něco. A protože to známe, protože jsme to zažili třeba z rodiny zrovna, já nevím, třeba tu vibraci smutku, deprese nebo naštvání, žárlivosti, čehokoliv, tak je nám povědomá a jakoby tu nabídku přijmeme. A můžeme si říkat, že je naše a, že, a začneme si převypravovat ten příběh a začneme prožívat tu emoci. A důležité je si uvědomit i, že vlastně my si to na nějaký úrovni vybíráme, takže vůbec nemá cenu si vyčítat, když si nějakou emoci prožijeme. Všechno, ať už je to nějaký utrpení, ať už jsou to nepříjemné emoce, tak si to vybíráme, protože my si tady vybíráme, co prožijeme. Takže prostě jsme si to vybrali v tu chvilku prožít, jako kdyby jsme si vybrali prostě jít tady na ten film a tam se u toho bát, nebo rozčilovat, nebo hrozně plakat. Tak jsme si vybrali tenhle ten film, prožíváme si to a můžeme se na něj koukat, nebo se koukat na spoustu smutných filmů, které nás budou dojímat, bavit a srdcervně trýznit hodinu, týden, měsíc, rok, 10 let, půlku života, skoro celý život. A v momentě, kdy nás to přestane bavit, tak se můžeme zvednout a z toho kina odejít. A stejně tak my se můžeme rozhodnout, hele, víš co, jako už trošku mě to jako nebaví tady být vlastně v tom smutku. A my máme obrovskou moc, my si to můžeme vybrat, takže v tu chvilku se můžeme rozhodnout, když přijde další nabídka, řekne, podívej se, jaký seš chudák a ty nemáš v životě tohle a tohle se ti taky nepovedlo. Tak už máme na výběr. A jestli chceme, můžeme znova skočit, pustit si ten srdcervný film a prostě plakat ty slzy prostě toho smutku, jaký jsme chudáci. A nebo si můžeme říct, hele, jako dost a stačilo, já si vyberu tady tu jinou cestu, vyberu si, že si to neprožiju, že už tomu nebudu věřit, vlastně se tomu můžu vysmát. Že už to na mě neplatí. A neznamená to, když pak na to někdy přiletím, protože se třeba přijde nějaká hodně silná nabídka, stane se opravdu něco hodně smutného, takže třeba můžu zase spadnout do toho smutku a nemusím si to vyčítat. Kdykoliv z něho zase můžu vystoupit. Protože to, že prožiju nějaké emoce, nic neskazilo. Vůbec to nemění. Někdy mají lidi pocit, že vlastně ať už po stavu osvícení, nebo prostě kdykoliv jakoby mi je dobře a jsem jako v klidu a teď ještě tam je vtipný, třeba nemám myšlenky, což prakticky není možný, tak vlastně taky jakoby všechno dobře a jsem v nějakým tom hezkým stavu a funguje to. A pak třeba přijde právě ta emoce nebo něco a něco se mi nechce nebo nemám energii a je to všechno zkažený. Teď se mi to všechno zkazilo a už tam nejsem a ono to odešlo a teď proto něco musím jako udělat zase, aby jsem se tam dostala. Takže mi to právě přišlo tak hezký, že vůbec jako to tak není. My tím vědomím a tím klidem a i v tom vědomí, v tom klidu vlastně jsme neustále a vybrujeme na spoustě úrovní. A to, že si zrovna tady na té úrovni vybereme prožít nějakou emoci, to vůbec nic neskazilo. Prostě si zahrajeme chvilku jsme si odskočili do kina a kdykoliv si můžeme zase odskočit z něho ven.
a říct, je, to byla sranda, to jsem, i když, anebo si říct, hele, to už opravdu, já jsem si říkala, hele, třeba už mě to nebaví, tak teď už jsem si fakt ale jistá, že tahle ta emoce mě nebaví. Takže příště si to rozmyslím a nebudu do ní skákat. A hlavně vlastně i to, že jsme si nějakým způsobem něco zkazili a nějakým emocem propadli, tak to je zase další nabídka, jak nás stáhnout dolů, začít si něco vyčítat, mít pocit viny a zase vlastně dát tu pozornost a to vědomí někam jinam, než do toho, že je všechno v klidu, ať už se rozčiluju, ať už jsem něco udělala blbě nebo ne. Tak vlastně vždycky tam můžu být. Takže kdybyste měli ještě, teď mě k tomu už nic nenapadá. A jenom chci říct, že to je vlastně ty pozvánky a ty rozhodnutí jsou čím dál tím snazší a logičtější. Jo, jak říkám, prostě dokud ty emoce prožíváme a ještě je krásný k tomu si uvědomit, že my to fakt chceme, jo, že někdy to je opravdu jako, že máme tu pravdu a ono to tak opravdu je, takže nám to dělá dobře, bejt v právu a rozčilovat se. Takže si to volíme, bejt v tom rozčílení. A i když to vypadá třeba, že se nechceme rozčilovat, takže za to můžou ty jiný lidi. Ale když pak vlastně uvidíme, jak nám je, když se necháme vlastně tou emocí vyšťavit a svíst a vlastně jsme mimo sebe, protože v tu chvilku v úvozovkách mimo sebe. Samozřejmě tam jsme pořád, to vědomí tam je pořád, ale vlastně my si to v tu chvilku neuvědomujeme, protože jsme na vlně té emoce. A právě proto spoustu lidí řekne spousta věcí a udělá spousta věcí, když je v těch emocích, kterou by normálně neudělali, neřekli. Takže pak je to jako docela jednoduchý výběr. Chci být jako úplně se nechat něčím svíst, A nebo chci být v tom klidu. A zároveň můžou probíhat i obě dvě věci. Já tam můžu cítit ten klid, je tam ta přítomnost, ten klid a na něm jenom probíhá nějaká vlnka té emoce. A to vůbec není špatně, když se takhle chci prožít a někdy ta emoce, jako třeba emoce rozčílení je velice dobrá, protože teprve až když se naštvu, tak můžu třeba z něčím něco udělat, něco změnit. Ale je to dobrý, když to vnímám jako takový ten ohýnek, který jsem si vědomá a zároveň jsem si vědomá i čím jsem a ne, když to je něco, co mě úplně uchvátí a dělám hřvu a křičím a neovládám se, co by jsem vůbec nechtěla dělat. Takže zase, jestli máte jakýkoliv dotazy, tak mi je napište do komentáře a to je zatím všechno, tak ahoj.